Tohle je problém. Dodělejte si resty dnes, nyní. Minimálně si napiš ten checklist, víš co? Promiňte. Okay. Jesus. Můj cíl nejsou Emiráty. OK. Tohle je problém. Problém číslo 1 musím vyřešit. Stanice číslo 1, Barber. Stanice číslo 2, Unihobby. Potřebujeme trošku opravit dungeon, trošku mě tam padají akustický panely. DIY shit, on a budget, klasika. Uvidím, zkouším vlog, nějaký day in life shit. Uvidíme. Let's go. Kámo, mě jenom zajímá prostě. To vypípám, kámo, to neříkej, to bude nesnáším. Mě zajímá, když si vemeš do úvahy věk 29, jako kolik mám ještě let před sebou prostě. Mě zajímá. Jak záleží, jak se budeš u sebe starat, jako než budeš fetovat tak málo a chcípneš, ale jestli jako myslíš, jako jak budeš ještě neplešatej, Víš čo? tak jako tady lehce, tady v těchto místech je, promiňte, Okay. tady malinko to prosvítá, Okay. ale může to být vír. A jo, budeš dobrý, já si myslím, že do 40 do 80 Dost, ty vás, musím tak 42 max. Tady z toho setupu, kámo, když seš u psychologa, tak psychologovi taky chodí hodně, vole, lidí a on má potom přehled. Takže tobě taky pod rukám přijde hodně hlav. Takže mě zajímá, jestli na můj věk jsem jako ještě v pohodě, anebo jestli jsem v píči. Jako upřímně, kámo. Ty vole, jo. můžeš si dělat, co chceš na hlavu. Jo, ty vole, tak jo. Věřím ti. Ale měli jsme intimní moment, když v oprdelích. Přišel to zrovna, když se dotýkal mé hlavy a mé vlasy. To bylo zase naposled, co jsem byl u Barna za poslední půl rok, takže dobrý. Díkáme, dík, dobrý, safe. Challenge, jakože za 360 kickflip cut zadarmo. Ale musí ti být více jak 25. Kámo, Ale to na dětský skate. No právě. No, tak to by šlo. Unihobby, expanzní pěna, oprava dungeonů, rekonstrukce. Petr Mára nový video. Let's go. Ty vole, kterou jsem to používal, kámo, některou tuhle. Ty čo, no tak teď si vzpomeň, že jo. Takže stanice 2 finished. Pěna, ale nemohl jsem, kámo, tam nechat po slevě tenhle divno jehličnan. Jesus. Stanice 2 hotová a jde se rekonstruovat dungeon. Ještě napadnou bars a nemůžu to zapsat, takže musím si takhle. Ale napadlo mě něco, že hrál tam nějaký drum and bass song, na kterým byl i Ice. To je jedno, ale napadlo mě bars něco, že můj cíl nejsou Emiráty, ty destiláty, co děláš ty? Mám fakt v píči, co děláš ty? Jeez, můj cíl nejsou Emiráty. Jo, něco takového, no, ale to se tam nevejde. Cíl mít dovolený nejsou Emiráty. Po večerech chlastat destiláty. Jako mít okolo sebe dezoláty. A je mi jedno, co děláš ty. Co dělá on a co děláš ty. Jako hakafet, co přeli gel do dády. Jesus. Jsou Emiráty, po nocích chlastat destiláty. Co děláš ty? Serenády. Jesus. Žádný přeslazený marmelády. G. OK. OK. Tyhle dva panely jsou tady jako jen tak položený. Takže ty chci hodit na zeď. A původně jsem měl tady ty panely na téhle pásce, jestli tam je vidět přes to světlo, jo, na téhle pásce, až do léta to drželo, no, ale bohužel, takže je přidělám prostě stejně jako všechny ostatní, všechny tyhle, takže rekonstrukce, let's go, come on the fuck, DIY, koš, taky dobrý upgrade. Nejdřív udělám tamhle tu stranu. Takže kámo. Lepící pěna. Easy shit, vůbec se s tím nebudu srát. No, původní plán byl tahle jako heavy duty páska. Ta ale v létě jako fail 0. Hrozně.
Vzdění plotů, příček a podobně. Lepení cementových desek. Let's go. Našrobovat aplikační trubičku na ventil. Dózu důkladně protřepat minimálně 30krát. Nastavit aretačním šroubem požadované dávkování na každých 10 cm šířky zdiva. Blablabla. Doufám, že jsem koupil tu správnou, vůbec nevím. Tyba. Uvidíme. Good luck. Uvidíme, no. Uvidíme. Jsem jí nastříkal, asi 7 minut jsem jako počkal, pak jsem to nalepil. 2, 3, 4, 5. Asi dobrý. Já si nepamatuju, jestli jsem jako to sejtko z toho sundával nebo ne. Uvidíme. Nevím. Od voka prostě. Let's go. Ještě bych mohl rovnou udělat tamhle ty dva. Tam už mám jeden cundanej. Dám pásku. No, ale jak já jsem se na jednu stranu říkal, že je prostě píčovina, jako tady se to úplně zdává do nějakého videa, do nějakého vlogu, ale opět to naopak jako podpoří tu myšlenku toho, co tady vlastně prostě dělám. Jo, podpoří to tu myšlenku toho, že to je v podstatě jako shadowing, záznam toho procesu, prostě, který se děje. A tohle je součást toho procesu. Takže tím jsem si nějak jako vnitřně potvrdil, že je to dobrý nápad to zaznamenat, dokumentovat. Protože je třeba možný, je dost jako možný, že se dozvím, že jsem úplně jako dement, že používám tady ten materiál na lepení akustických panelů. A z nějakého mého průzkumu tohle bylo jako nejzodpovědnější a nejsnažší jako možnost, protože já v tomhle jako starým domě úplně se jako hrozím tady vrtat prostě. Takže tohle sice bude jako náročnější na opravu, až prostě přijde nějaký ten moment, kdy to bude potřeba tady opustit jednou. Ale to není nic, co by nevyřešil prostě jako den práce. Tak jako tak, vole, tady strávíš mrdu času, takže jestli tady strávíš o několik hodin, vole, s nějakým brigádníkem jako navíc, už je úplně jako jedno, že jo. Takže tak. Takže mi dejte vědět vlastně. Mi dejte vědět, jestli jsem jako dement, že používám tuhle metodu. Vůbec si nejsem dement, že používám tuhle metodu. Ty vole, já jako, jak to nanáším teď tu pěnu, tak jako mám matně flashbacky z toho, když jsem lepil prostě ten strop tady a matně si tak jako připomínám ten postup a jsem zvědavej, vole, jako. Jsem na sebe zvědavej, protože teď jsem si vzpomněl, že jako ono to tam nedrží hned instantně na první jako dobrou, co to tam připlácneš, že jo. Jo, když jsem lepil ten strop, tak prostě to tam připlácneš a ty to tam musíš chvíli držet, vole, než se to chytí a to trvá třeba jako půl minuty, minutu, že pod tím jako felíš, že jo. A když jsem si tam nějaký nalepil jako znova, nebo další, tak furt, když se třeba tady začal kousek odlepovat, tak jsem mu tam zase začal jako přimačkávat zpátky, že jo. No, to je jakoby easy, když to je na stropě. Ale teď já budu mít jeden tamhle a dva tamhle. A jsem zvědavý, jak tady mezi tím budu běhat, vole, když se začnou jako posouvat dolů. Lol, tak to jsem zvědavý. Anyway, tady ty mají nějakých prostě 7 minut zhruba ještě a tady ty budou ready za 2 minutky. Takže vlastně až tady vyprší 5 minut, tak si tady zapnu znova 5 minut a ty budou ready, až tady z těch 5 minut vyprší. Tyhle, jsem fakt zvědavý, to bude hodně komický video vlastně ve finále. Yeah.
Rico Dan hodně v topu a vole, jdem to nalepit. Takže první dva by měly být tak nějak ready. Ještě bylo zajímavé, já když jsem lepil ten strop, tyva, tak jako... Vejde se to vedle toho vypínače? Asi jo. Takhle nějak asi bych to dal. Je to rovně? No, on tady nikdo jiný není, kromě mě. Já už jsem to totiž zvyknul, vole, že je úplně normální jako mluvit si sám pro sebe v místnosti. No. To je už úplně jako standardní procedura. Takhle nějak, vole, no. Se prostě to přimáčkneš, ten panel. Dobrý. Jo. Já si myslím, že to bude safe. Jo, počkej, já jsem si nedal timer na 5 minut na ty druhý. Apple Watch zvyše. Tak to je teď na ty, co leží na zemi. No, ale asi dobrý, ne? Asi dobrý, trošku jako takhle bych to... Ukáž. Tebe dobrý, hele, jednu tam ten druhej. To děj se vůle boží. Dáme jakoby do roviny, že jo? To je tady takový jako nadfest trošku. No, se s tím ještě dá jako manipulovat, než to tam úplně připlácneš. No a kde bych dal jakoby tenhle roh tady k tomu. Tak to něčím podlepím zezadu, ať tam není ta mezírka, ale fuck it. Teď to připlásnu, hele, asi dobrý normálně. Tyhle, nice. Dobrý. No, tam to trošku plandá, ale to mám asi v piči. To když tak něčem jako podložím, dobrý. Tyhle, i docela rovně, ne? Skoro, dobrý, fuck it, nice. Já jsem si tohle sliboval už docela dlouho. V podstatě jako od léta, že tady to udělám. Furt jsem to odkládal, furt jsem to tady měl, vole, se to tady povalovalo, teď to spadlo z toho stolu, že jo, a tak dále. A ještě to pomazlím trošku. A teď v podstatě, když to vidím na té zdi, přidělaný, to okolo čeho chodíš prostě čtvrt roku, tak je to hrozně dobrý pocit, tyva. Jako mít hotový to, chápeš, to říkáš, jo, to udělám, kámo, jo, to potom. Takže tohle je reminder, pokud chodíte okolo něčeho čtvrt roku a říkáte si, jo, to musím udělat. Jo, to musím dodělat. Opravit, přivrtat a přidělat. Jo. Takže to udělejte dnes. A napište si to na checklist. Já jsem totiž objevil od mýho teď už bývalýho kolegy z práce takovouhle krabičku a v tom jsou jako prostě volně papírky. A to mě leželo zhruba 2 roky na stole v práci. Jo, vůbec jsem to nepoužíval. Včera jsem si sednul, vybral jsem si 2-3 lístečky a napsal jsem si na to třeba checklist a tak dále. A takovýhle ty věci, co mě prostě ležely mega dlouho v hlavě, takovýhle přicmrdávky, když se ti jako nakupí, když se ti naakumulují, tak z nich je pak docela dlouhý seznam, který ti třeba půl dne jako práce zabere. Ještě mám minutu 30, dobrý, na tady ty 2 panely. A teď, když už jakoby vím, že na tom pracuju a cítím, že to bude brzo hotový a ten seznam dneska celý chci odklepnout, tak to je, zde to hřeje velmi. Pocit prostě, a víš, a můžeš se pak soustředit už na další nové věci, že to je dobrý. Takže tady ten seznam možná jako prohol dneska ho vyseknu a udělám si novej. Protože chci třeba i prostě tady ten bordel, co tady mám, že jo, trošku tady pofackovat, ať to vypadá víc jak u youtuberů doma. Tady asi dobrý, tady chci dát nějaký kitky, píčoviny, asi tady budou viset. Tady už víme, že jo, Los Santos. To jestli nechám, to se mi líbí. Tady na tom stole chci si ho zvednout, tak si tady mít takový jako standing desk a tam si dám prostě notebook. A tady bude takový jako office práce prostě. Tamhle to bude jako kreativní station, natáčecí, produkční, streamovací shit. No a tady budu mít tvůj office. OK, jdu lepit. Já jsem to včera chtěl říct, když jsem jel vole autem, ale to jsem se k tomu nějak nedostal. Takže se k tomu dostávám dnes, protože já jsem vlastně full-time dungeon zaměstnanec v tuhle chvíli. Vlastně včerejška. Proto se tady dějou takovýhle jako rekonstrukce, no. Tady co, já to dám, ať to je jakoby na prostředku té lampy, spíš. Než ať to jako není na prostředku té lampy, to by mě sralo víc. Trošku takhle asi ne. Ukáž to jenom přimášnu z dálky. Jo, dobrý, fuck it. Já úplně nemám nějaký jako OCD, jak je asi samozřejmě jako, jak je vidno.
Já nemám nějakou takovou tu poruchu, vole, že musí být všechno na centimetr symetrický. Hodně lidí mně přijde, že to říká jenom na flex, že to mají, já musím mít všechno srovnané. A když nemám vše, tak to je velmi náročné. Tyhle to drží, normálně to je hotový, vole, čeho jsem se bál jako můj mozek v kostce, kam. No, takže to u mě se naštěstí neděje, takže já si to tady můžu mít pěkně halabala, vole, pokřivený, úplně v klidu a žít s tím jako upřímně v pohodě. Tak, druhej, pojď pěkně, tak. Tak jo. Dobrý. Bacha na to. Tyhle, to tam párkrát takhle přiťuknu a drží to. No uvidíme, až přijde jiný dny, jestli to bude furt takhle jako, jestli tady ty claims stateční zůstanou. Uvidíme. A já to můžu odškrtnout z checklistu, jako jo. Kámo, tak mi se fakt jako dejchá líp. Real shit. Fakt dobrý, fakt mám radost. I z takovýhle píčoviny a mám z toho radost, tak svině. A zároveň mám radost, že i z tohohle vzejde jako nějaká dobrá message prostě. Dodělejte si resty dnes, nyní. Minimálně si napiš ten checklist, víš co. Ale nepiš si ho do telefonu. Protože tam je hodně distractions. Napiš si ho prostě tuškou na kus papíru a ten mě na očích, když jsou na ledničku, někde prostě ho uvidíš. To je jako hodně dobrý. Takže tohle asi můžu odškrtnout. To je fakt jako dobrý. Další věc je, že jsem si konečně po té době, když jsem rozchodil tady konzoli, synč kabelem jsem ji zapojil přímo do repráků a valí to pěkně, jako. Valí to krásně. Takže v podstatě tady mám, to vlastně ani není vidět, tady mám takovou jako malou DJ station, čemu se chci jako vrátit teď, není to moc vidět, ale tady malá DJ station. A to jsem teď nově synč kabelem zapojil přímo do repráku. Jo, takže pohoda jazz. Takže tak, k tomu se taky vracím teď, velmi pod tlakem, obnovuju selekci a tak dále. Takže tak, dobrý, drží to, let's go, easy shit.